Čau párcí, zase ten jeden hotovej silničář, který po nocích nemá co dělat a tak vymýšlí kokotiny. Jo, já. Možná se toho tady úplně moc nedozvíš, nebo možná jo, to ještě uvidíme. Každopádně menší rekapitulace a směska za uplynulou dobu. Jsem línej nebo blbej se ptát, co se vám líbí nebo ne. Takže mrskej do komentů a řekni. Děkuju. Neříkej děkuju, řekni, co mám dělat. Ty vole, já to podal zase jak úplný píč. Každopádně, od dubna docela jedeme pecky a za chvíli je tu zase zima. Uteče to jak voda a my budeme zase doma užívat pohody do doby, než nás to začne srát. Cože? No dobře, nezačne, alespoň ne 1. nebo 2 měsíce zimy. Pak to člověku chybí, pak ho sere, že je zase v práci a tak dále. Takový koloběh to je. Naštěstí jsem v partě, kde jsme samý mladí chlapáci. Takže je i prdel a díky tomu mě ta práce baví o dost víc. Mám je rád. No, říkat nikomu nebudu, co se děje nebo neděje, když jsme doma. Jak jsme doma. A tak dále, a tak dále. Jakoby v zimě doma, když jsme mimo sezónu. A tady do mě někde napálí pták, sráč jeden, ale na jeden okamžik bude hezky vidět město. Do videa o katrování jsem to pochopitelně nedal. Trapas. Hoši, já jsem se dostral normálně. Čekal jsem, že dron půjde prostě střemhlav směrem dolů. Mám pro vás dobrou a špatnou zprávu. Ta dobrá je, že právě přistáváme. A ta špatná, že volným pádem. Nakonec se nic špatného nestalo, takže v pohodě je. No, za chvíli se dostaneme i na Bobíka, jak nakládá, což jste taky viděli, ale co už. Tady máme našeho komunistu. Počkat, Bobcat je vlastně Amerika. Ale čumte na tu hromadu, co mu tam brácha chystá. Všechny moderní nebo modernější tahače, náklaďáky, kamiony, říkejte si tomu, co chcete, tak mají automatickou převodovku. Kdyby měl manuál, asi bych si to představoval nějak takhle. No, takže tak. Ale tady to asi zakončím. Ani nevíte, kolik je hodin a v kolik ráno vstávám do rachoty za těmi mými chlapíky. Musím dělat další věci s videem a to mě taky zabere. No a když přijdu rozštípaný jak dříví, tak mě taky vyštípou a já můžu jít šlapat nebo žrát hlínu. No a takhle si občas představuju, jak brácha valí v Bobíkovi. Ale že to je fakt pan Bobkař. Takže to zakončíme krásnými 3 minutkami a něco. Takže se mějte a zase příště. Ahoj!